jsem Ondra Záhruba a měl bych tady dneska říct něco o Netherdo Crew na lokálej na produkci. Já se schválně zeptám, kdo z vás slyšel o Dokru, ví, co to je, pracuje s tím, nebo aspoň tuší? Super. A kdo z vás ho nepoužívá? OK, tak nebude to doufám úplně zbytečný. O čem to teda bude? Tak protože tady bude ještě potom jedna přednáška na podobný téma, tak my se podíváme hlavně na nějaký lokální vývoj, proč je dobrý ten Docker na lokále mít, i když třeba na serveru ho nepoužíváme. Zkusíme si do něj dostat jednoduchou letní aplikaci. Potom koukneme na nástroj, který se jmenuje Docker Compose, který nám ještě trošičku usnadní spravování těch našich kontejnerů, který si vytvoříme. A na závěr jenom takové malé okénko toho, jak by se pomocí Docker Compose dal udělat poměrně jednoduchý server pro víc projektů bez nějakého zbytečného konfigurování, který se o všechno také postará sám. Tak ten lokální vývoj. Taková hlavní myšlenka toho, proč je dobrý ten Docker na lokále používat, je schovaný za touhletou první otázkou. Když se tak zamyslíte, jak dlouho vám trvá, když nemáte to štěstí, že děláte 2 roky na stejném projektu, ale střídají se vám pod rukama ty projekty různý, každý týden prostě 6-7 různých věcí, které musíte pustit, udělat tam nějakou úpravu, a nebo nedej bože, když vám přijde do firmy nový člověk, když mu dáte počítač, než si nainstaluje všechny potřebné věci, aby opravdu mohl začít pracovat. Moje zkušenost je taková, že tyhle ty věci trvají strašně dlouho a je to úplně zbytečný. Jo? Než nainstaluje PHP správnou verzi, máte víc projektů, některý jsou starší, prostě 5, 6, 7, to jsou verze, které z pravidla většinou používáte. Pokud máte smůlu, jako já, a dostane se vám do ruky projekt napsaný v PHP 4, tak po 2 dnech, kdy jsem se tu PHP 4 snažil rozjet na počítači, tak jsem to vzdal a přesunul jsem to celý do Dockeru, což mi zabralo asi 1,5 dne, kdybych nebyl dobře udělal to rovnou, tak mi to už stržilo spoustu práce. No a ostatní věci jako databáze, extensiony PHP, verze nodů a podobné věci, které používáme. To řešení je strašně jednoduché a je to vlastně důvod, proč já na lokále Docker používám. Jakoby především, když teda pomineme to, že to potom pustíme i na serveru a máme to připravené. Tak to, že celé to prostředí máme uvnitř toho projektu. Veškerá konfiguraci PHP, veškerou konfiguraci serveru, co potřebujeme, aby nám to běželo, máme uvnitř toho projektu, máme to v repozitáři a mně stačí přijít, naklonovat si repozitář a odbouchnout jiným příkaz a můžu začít pracovat. Nemusím řešit, jestli mám v počítači všechno, co bych tam měl mít. Pustíme se teda do nějaké jednoduché té aplikace. Je to mířený hodně na začátečníky, takže já jsem vzal obyčejný Netter Sandbox a zkusím ho rozjet v Dockeru, aby jsme si ukázali, že to vůbec není nic složitýho. Co teda potřebujeme, když chceme nějakou Netty aplikaci rozjet? No, zpravidla potřebujeme PHP, potřebujeme databázy, potřebujeme server, na kterém nám to poběží, ať už Apache nebo Nginx. Plus další věci jako Node, když chceme kompilovat nějaké asety a Redis, Elastic a spoustu dalších věcí, když už je to nějaká větší aplikace. Pokud bychom v téhleté chvíli prostě měli prázdný notebook, na který bychom neměli nic nainstalovaného a chtěli bychom začít dělat, tak bychom museli strašně složitě v kouzovkách, ale museli bychom začít instalovat a zabralo by to spoustu času, ale to my dělat nechceme. My to dělat nebudeme, my si to rozjedeme v Dockeru a ukážeme si, že to opravdu nic není. Začneme tímhle jednoduchým příkazem, rozjedeme si obyčejný Netter Sandbox, stáhneme si zdrojáky, nainstalujeme si balíčky a teď bychom to potřebovali nějak spustit, protože nemáme na počítači nic nainstalovaného. Tak, my budeme chytří, vytvoříme si soubor, který se jmenuje Dockerfile, umístíme si ho třeba v rootu projektu, to už je potom víceméně na nás, a dáme do něj tyhle dva řádky. Ten první řádek, PHP 7 Apache, nám řekne, že ten náš image, co vytváříme, stavíme na oficiálním imidži, který už v sobě má připravený PHP a Apache. Druhým příkazem my nakopírujeme naše zdrojáky do var.html, což je předkonfigurovaný jako dokument pro Apache. Ten náš Docker image vytvoříme, to znamená, pustíme tady Docker build parametrem T, tomu řekneme jméno toho našeho imidže, kontext, jakým budeme buildovat, to je aktuální složka. A druhým příkazem tu aplikaci spustíme. Tady parametrem P jenom řekneme, protože každý ten kontejner, který takhle spustíme, tak komunikuje skrz port ven, takže my si musíme ten jeho port namapovat na náš port.
máme tady prostě 80 a aby nám to běželo klasicky na lokálu. Když pak zadáme do adresy tuto adresu, rozběhne se nám normálně fungující meta aplikace. Když se koukneme na requirement checker, všechno svítí zeleně, všechno funguje a vypadá to, že by to i mohlo fungovat. Já se trochu vrátím zpátky, je tady takový drobný zádrhel, pokud se bavíme o tom, že bychom chtěli pracovat především na lokále, tak ve chvíli, kdy my nakopírujeme zdrojáky na tvorbu toho image, tak ty zdrojáky tam budou takový, jaký byly ve chvíli, kdy jsme ten image vytvořili. Což by na lokále znamenalo pokaždý neustále buildovat ten image znova a znova a znova, což by spíš zdržovalo, než usnadnilo práci. A proto my můžeme naši aktuální složku jednoduše přepínačem B, jako volume, namutovat dovnitř toho image. A ve chvíli, kdy my teď v té naší složce uděláme nějakou změnu, tak se ta změna okamžitě propíše do toho našeho kontejneru a můžeme v klidu pracovat. První věc, na kterou můžeme narazit a může někoho docela překvapit, je to, že nám tady chybí ladinka. Je to způsobený tím, že jsme uvnitř, tím, že ta naše aplikace běží uvnitř kontejneru. A ve chvíli, kdy my na ní takhle jednoduše pustíme požadavek, tak naše IP adresa, nebo respektive IP adresa, kterou Tracy detekuje, tak není lokálhost, ale je to IP adresa toho našeho kontejneru a je potřeba se s tím nějakým způsobem trochu popasovat. Možnosti zase hromadé, já tady mám dvě, které možná nejsou úplně ideální, nicméně, protože na ně budem dál navazovat, tak je tu mám zmíněný schválně. První možnost je, že si tu Tracy ručně zapneme pro IP adresu toho našeho kontejneru, kterou si prostě najdeme. Tohle to by určitě fungovalo, problém je v tom, že docker se ty IP adresy, i když to teda můžeme ovlivnit, ale určuje automaticky, tak by to řešení fungovalo jenom chvíli a určitě ne na každém počítači. Proto pro nás, aspoň pro tuhle přednášku lepší, bude využít toho, že můžeme nastavit netadeva cookie, do který, když si uložíme nějaký náš předem definovaný string, tak nám tu leděnku zapne. Začneme tím, že si vytvoříme environment proměnou, do které si uložíme nějaký náš secret string. Připravíme si tadyhle ten jeden řádek, tak aby načítal ten environment proměný. A ten náš kontejner spustíme znovu, přidáme si parametr e, čímž teda dodáme environment proměnou netadeva secret, do který dáme nějakou hodnotu. A když teď tu hodnotu, ten secret thing, dáme normálně do cookiesu, ručně v prohlížeči, tak se nám ledinka zapne. Teď, v tuhle chvíli, máme teda zapnutou ledinku, musíme si ten cookies nastavit ručně, což ještě není hezký, a my se dál koukneme na to, jak by se tyhle věci daly trošičku zautomatizovat. Základní myšlenka tohohle toho je, že my teda máme jenom díky těmhletěm dvou příkazům de facto funkční aplikaci, která víceméně bude fungovat. Nicméně můžeme narazíme na pár problémů, jako vypnutý modrý write a hromada dalších věcí. Takže začne postupně. První problém, který tu máme, je, že v adrese máme /www. Tohle je vyscreenshotovaný konfigurátor virtual hostu, který si Docker uvnitř vyrobí sám, nebo respektive který tam je připravený. Máme tady /www document root. Problém je v tom, že Netty aplikace má ještě uvnitř složku www, ze kterým bychom chtěli načítat. Zase možností, jak to vyřešit, je hromada od HCSu až po kopírovat ten zdroják někam trošičku jinak. Nicméně já chci ukázat, že i když teda máme takhle funkční aplikaci, že není problém cokoliv si upravit, jako když bychom to měli u nás na počítači. Není to vůbec nic složitýho, my si vezmeme třeba ten soubor, který je tam takhle připravený a vygenerovaný, nebo si nabížeme vlastního virtual hosta, to už je na nás. Umístíme si ho někam do projektu, ten soubor commitneme spolu normálně s ostatním kódem do repozitáře, upravíme si tam teda našem případě ten document root, aby tam bylo ještě to lomeno www. A teď přidáme si tenhle ten náš řádek do našeho Dockerfilu, nakopírujeme si ho normálně Applečákovi, aby s ním měl pracovat. A když to teď spustíme, tak už nám to bude normálně fungovat. Upravíme, zase spustíme, ten samý příkaz co předtím, otevřeme localhost, teď už bez www na konci a všechno nám bude bez problému fungovat. Druhá varianta je, že si nebudeme ten soubor s tím apačáckým konfigem kopírovat přímo v Dockerfilu, ale připojíme si ho tam zvenku, stejně jako jsme to dělali s těmi zdrojovými kódama. Tady, co použijete, už je víceméně na vás, ta logika nebo ta myšlenka toho je, že uvnitř toho Dockerfilu, uvnitř toho image by měly být věci, bez kterých ta aplikace nemůže fungovat.
a zvenku takhle montovat věci, které si chcete ovlivnit třeba pro lokál, který jsou jiný pro, který jsou prostě různý pro každý to prostředí, na kterým to poběží. Tak, teď taková otázka. Máme server, na kterým nám ale nevěží Docker. Máme klasický web hosting, nebo nám někdo prostě poskytuje místo na serveru. My tam Docker mít nemůžeme a je otázka, jestli má vůbec smysl ten Docker používat. Krom teda té výhody, že celé to prostředí máme uvnitř té aplikace, to znamená, že člověk opravdu přijde a pustí a jede, tak my bychom chtěli mít ještě, aby to mělo trošičku nějakou jinou přidanou hodnotu. A jakoby největší problém těchto hostingů bývá, aspoň teda z mýho pohledu, nevím, možná nebudete úplně souhlasit, ale konfigurace PHP, toho, co je uloženého v souboru PHP ini, a myšleno jako různý omezení na uploady a cache a podobné věci. A pokud my tyhle ty věci nejsme schopni ovlivnit, ale chceme vyvíjet produkt, o kterém víme, že poběží na tom konkrétním serveru, tak my bychom chtěli, aby když už vyvíjíme, aby jsme měli jistotu, že to opravdu bude fungovat, aby jsme na tom počítači to prostředí měli co nejpodobnější tomu, co máme na serveru. Řešení zase úplně jednoduché, samozřejmě funguje to i bez Dockeru. My si můžeme vzít ten PHP soubor ze serveru, nakopírovat si ho k sobě do počítače a vyvíjet si tam. Problém by byl, kdybychom měli více různých serverů s různýma konfiguracemi a teď to pořád přepínat zbytečně moc práce. Díky tomu, že máme Docker, tak my si to vložíme do toho našeho image, dáme to spolu s projektem někam na GitHub a můžeme normálně fungovat. Tady takový strašně šikovný skript, co by se nám mohl hodit. Já když na to teď koukám, tak jsem si uvědomil, že ten repozitář je ještě private. Já ho potom dám, aby bylo vidět. Nicméně, PHP má super funkci initGetAll, která nám vytáhne všechny proměny, které se dají v PHP nastavovat a dá nám hodnoty, které tam jsou. Když si tenhle skript normálně nakopírujete třeba na Vedos, pustíte ho, tak on vygeneruje PHP soubor z těch hodnot, co má Vedos předpřipravený. A vy ten soubor jenom vezmete, nakopírujete si ho někam k sobě do projektu a buď zase v Docker fileu nakopírujete do umístění, kde ho PHP očekává, nebo si ho tam mutnete zvenku. Funguje to, nenašel jsem web hosting, na kterém by tohle to nefungovalo. Jediný problém s tím, co vám vytvoří ten skript, je to, že musíte občas odmazat nějaký řádky jako cestu k sendmailu nebo dokumentu nebo nějaký takový cesty, co tam má hosting připravený, ale ze zkušenosti vymažete 4 řádky a normálně to funguje. A máte prostředí u projektu, který odpovídá tomu serveru, na kterém to poběží. Takže eliminujete spoustu úplně zbytečných problémů, který se pak hrozně těžko odhadují. Jo, odhaduju. Tak zase, co, jestli to nakopírujete napřímo, nebo si to tam můžete zvenku, už je víceméně na vás. A my pojedeme dál. Teďkom, my jsme teda ve stavu, kdy máme naše produkční prostředí víceméně připravené, tak aby nám ta aplikace běžela, ta naše netí aplikace běžela na nějakém našem serveru. Ale ještě bychom na lokále chtěli přece jenom tu laděnku zapínat automaticky. Nechceme pořád nasetovat cookies a dělat to ručně. Zase, řešení je hromada, nicméně abych ukázal, že je strašně jednoduchý s tím pracovat a de facto si měnit nastavení čehokoliv, tak my si můžeme normálně Apache říct nastavení virtual hostu, že chceme, aby nám ve výchozím stavu setoval cookies netherebug nějakým naším secret stringem. Když tenhle ten řádek hodíme do toho našeho konfiguráku, co jsme si připravili pro toho Apache a pustíme to, tak nejdřív nám to hodí problém. Protože ve výchozím stavu má Apache stejně jako PHP všechny moduly, všechny extensiony a všechny takové jako neúplně standardní věci vypnutí a my potřebujeme zapnout. To samé platí i pro Netherwrite, aby nám vůbec fungovalo netherroutování, tak ho potřebujeme zapnout. Zase není to nic složitýho, akorát přidáme tenhle jeden řádek do našeho Docker fileu, kdy mu zapneme Netherwrite, kdy mu zapneme modul na úpravu těch našich hlaviček. Když teď tu aplikaci zbuildíme a spustíme, ještě teda zpátky, máme teda teď takovýhle nějaký Docker file, který má tyhle ty jednoduché 3 řádky, spouštíme to tímhletím šíleným příkazem a máme fungující aplikaci, která vám hned poběží bez problémů. Zatím tam nemáme databázi, nic, je to prostě obyčejná statická netí aplikace a nenarazil jsem nikdy na žádný problém, který by mohl být. Výborný na tom je, že to teď máme spolu s projektem. Jediný problém toho zápisu je tady ten šílený příkaz, co vy musíte napsat do terminálu, nebo jak se to jmenuje. A i tohle má řešení. My samozřejmě můžeme tenhle ten příkaz vzít a buď ho napsat někam do readmička k tomu projektu, aby programátor věděl, co má spustit, což je blbý, protože to nikdo nebude aktualizovat.
V lepším případě si uděláme nějaký skript, který tam někam vložíme a tomu programátorovi řekneme, že ho spouští, když ten projekt chce nastartovat. To by taky šlo, nicméně je tady lepší cesta a to díky nástroju Docker Compose, který víceméně řeší hlavně dvě věci. A za prvý to, že vezme tenhle ten šílený příkaz a dává možnost ho zapsat v Javlu a spustit jedním příkazem. A druhá věc, pokud máme aplikaci, což většinou máme, která má těch kontejnerů víc, jako například máme aplikaci a máme někde databázy, můžeme tam mít ještě další věci, tak nám umožňuje spravovat tyto ty kontejnery najednou a nemusíme pro každou startovat extra tímhle příkazem. Tady máme ten náš původní spouštěcí skript a my ho můžeme jednoduše přepsat do takového formátu, kdy na začátku akorát řekneme verzi jakýho souboru bude verzi toho Docker Compose fileu. No. Nadefinujeme si vlastní servisu, si pojmenujeme jak chceme, řekneme mu, v jaké složce se má provádět build, v případě, že teda jsme v aktuálním adresáři, tak tam dáme tečku, ports, stejně jako předtím, namapujeme si porty, připojíme si složky a soubory, pardon, a nastavíme si environment proměnou na tu naši ledinku. Teď, když napíšeme tenhle jediný příkaz, Docker Compose up, případně s parametrem build, pokud jsme ten image ještě předtím nevybuildovali, tak nám celý projekt naběhne a my nemusíme nic řešit. Teď, v tuhle chvíli, máme celý projekt, my napíšeme tenhle jeden příkaz a můžeme začít pracovat. Nemusíme nic víc řešit, nemusíme nic víc dělat. Jediný problém toho, co my jsme tady teď trošku stvořili, jsou ty environment proměny. My tady zatím máme jednu, která takhle jak je, by víceméně klidně na repozitáři mohla být. Pokud byste tam pak ale měli nějaké nastavení, která jsou opravdu per prostředí, nebo třeba hesla k databázi a podobným věcem, tak to samozřejmě nechceme mít v repozitáři, takže uděláme drobnou změnu. Použijeme environment files, který si tady takhle zadefinujeme. Teď ten soubor můžeme normálně vzít, už do repozitáře, a ten náš environment file, kde máme teď nakopírovaný všechny ty environment variables, co chceme nasetovat, tak jenom hodíme do git ignoru a nemůže se nám stát, že by se nám tady objevilo něco, co v repozitáři být nemá. Tak, teď bychom chtěli do té naší nějaké aplikace přidat nějakou databázi. Máme tam připravený local config, ve kterém vypadá něco takového. Máme tady databázi, přihlašovací uživatelský jména. A my bychom chtěli připojit nějaké databázi, kterou na tom počítači stále nemáme nainstalovanou. Zase buď si to můžeme nainstalovat ručně do počítače, což se nám ale úplně nechce, protože máme Docker, tak si ji chceme pustit z Dockeru a chceme nějakým způsobem tyhle ty dva kontejnery prolinkovat, aby spolu bez problémů mluvili. Není to žádný problém díky tomu, že máme Docker Compose, my si v něm zaregistrujeme novou servisu, pojmenujeme si, jak potřebujeme, řekneme, že máme nějakou MariaDB s nějakou konkrétní verzí, nastavíme si environment proměnný na hesla a na jméno databáze, namontujeme si složku, do které nám bude databáze ukládat ty data, protože kdybychom tohle neudělali a ten kontejner jsme zastavili a znovu nastartovali, tak nám všechno smaže. A upravíme ten náš jeden konfigurák. Místo adresy localhostů tady napíšeme jméno té naší servisy. On Docker Compose, ve chvíli, kdy vy ho takhle spustíte, on si vytvoří virtuální network, uvnitř kterého spolu jednotlivé služby můžou mluvit právě díky těm svým jménům. Nemusíte tam zjišťovat jejich IP adresy, nemusíte pátat o tom, jak se ta služba vůbec jmenuje. A teď, když spustíme nějaký takovýhle šílený kód, tak už by nám to všechno mělo fungovat. Schválně zkusím zeptat, kdo si myslíte, že to teď bude fungovat, když to spustím? A kdo si myslí, že ne? OK. Ne. Pravdu? Jo. Spustíme jednoduchým příkazem Docker Compose, všechno nám naběhne. Problém máme v tom, že opět nemáme v PHPku nainstalovaný drivery pro databázy a další věci, co bychom případně mohli potřebovat. Takže upravíme ten náš Docker file. Zase díky tomu, že lidi, co vytvářeli ty originální balíčky, byli chytří, tak vyrobili nám tady utilitku, která se jmenuje Docker PHP Extension Install. My to tam jenom přidáme, tenhle jeden řádek, nainstalujeme si PDUčkový MySQLko. Celou aplikaci znovu zbuildíme a spustíme a všechno už tam krásně funguje. Máme databázi a chceme do ní dostat adminera, PHP MyAdmina nebo něco, aby jsme se mohli vůbec na tu databázi mohli podívat. Zase máme Docker Compose file, nemusíme o ničem přemýšlet.
pojmenujeme si službu, jak chceme, řekneme, že najdeme si image s adminerem, zjistíme, že existuje, tak je super, namapujeme si ho na konkrétní port, zastavíme naši aplikaci, znovu ji nastartujeme, otevřeme si adresu s portem 3000, vyplníme si přihlašovací údaje a jsme vevnitř. Jo. Takže těchto těch pár kroků by mělo stačit na to, abyste měli funkční aplikaci, aby se dali zlinkovat mezi sebou jednotlivé služby. Tam není v tom nic složitýho. Na konci potom bude odkaz na repozitář na GitHubu, kde jsou všechny tyhle ty kódy, co tady byly takhle různě roztrkaný v jednom souboru, tak jak to potom vypadá, kdybyste chtěli vidět. A já teď ještě ukážu, jak využít tenhle ten Docker Compose nástroj pro strašně jednoduchý produkční server. Pokud máme server, na kterým máme jeden fyzický server, nebo virtuální to je jedno, a chceme na něj pustit víc projektů, ale řekněme, že neumíme nebo nechceme se zabývat nějakýma nastaveníma, ale nejsme prostě úplně zběhli v tom, jak tyhle ty věci dělat. Tak my vlastně nemusíme. Začneme tím, že máme ten náš Docker Compose file, překopírujeme si ho někam na server, děláme dvě drobné změny, a to, že vyhážeme všechny ty volume, co jsme měli na lokále pro nějaké naše testování. Změníme build na image, kde mu prostě řekneme, že chceme používat ten náš image, co my jsme si předtím připravili. Necháme si tady porty, aby nám poslouchal ven, a spustíme to. Problém tohoto přístupu je v tom, že tím, že všechny kontejnery mluví na konkrétních portech, tak my, když bychom tam těch projektů chtěli mít víc, tak se dostaneme do situace, že za prvý musíme hledat volné porty a musíme si tam to mapování dělat ručně, což není úplně pohodlný. Potom bychom si museli udělat nějaký proxy server, který nám bude mapovat ty porty na jednotlivý virtual hosty, což samozřejmě jaký není vůbec problém, ale je to zbytečně práce, kterou moc řešit nechceme. Naštěstí tyhle ty věci jdou strašně jednoduše automatizovat, a to díky balíku, který se jmenuje JWalder Nginx Proxy. Nevím, jestli ho někdo znáte. Je super v tom, že on nedělá prakticky nic zázračného, jenom poslouchá na změny v Dockeru, a ve chvíli, kdy vy nastartujete nebo stopnete nějaký kontejner, tak on se koukne, jaký ten kontejner posílá ven port. Koukne se do environment proměny, jestli tam je environment proměna virtual host, a pokud jo, tak spáruje ten port s hodnotou té environment proměny a vytvoří proxy server, který automaticky poběží, všechno zlinkuje, nastartuje a postará se o to, že to bude fungovat jenom tím, že vy zapnete projekt. Je potřeba udělat drobné přípravy. Za prvý je dobrý si vytvořit nějakou oddělenou network Dockeru, protože aby ten náš image viděl všechny ty ostatní projekty, tak je potřeba, aby byly na stejné síti. Takže vytvoříme si tady nějakou naši jednoduchou síť, vytvoříme si složku, tam si nakopírujeme, takhle nějak vypadá potom ten Docker Compose file, právě pro ten náš Nginx proxy server, ve kterém mu prostě přidáme si ho do té naší sítě, pustíme ho ven, tadyhle mu přidáme nějaké složky, co on potřebuje pro běh, pokud bychom chtěli měnit nějakou konfiguraci Nginxů, certifikáty a další věci. Tak, upravíme si trošičku náš Docker Compose file. Děláme to, že my vyhážeme porty, co jsme tady předtím měli. Přidáme si sem definici té naší sítě, ve které ta naše aplikace poběží, a přidáme si tady environment proměnou, do které dáme adresu, na které chceme, aby nám to potom běželo. Ve chvíli, kdy my nastartujeme, spustíme Docker Compose nad tímhle souborem a potom spustíme Docker Compose nad tímhle souborem, tak ten Nginx proxy kontejner se postará o to, že zjistí, že my jsme tohle nastartovali, koukne se na tuto tu naši adresu, zjistí si, na jakém portu ta naše služba běží, udělá proxy server, a ve chvíli, kdy přijdete na ten váš server, napíšete tuto adresu, tak už vám všechno normálně poběží. Nemuseli jste nic nastavovat, nemuseli jste dělat nic navíc. Navíc, pokud bychom chtěli ještě vyřešit i HTTPS, tak je tady podobný balík, já to radši nebudu číst, protože tohle bych určitě nepřečet, ale důležitý je, že uděláme jenom drobnou změnu. My si vlezem do toho našeho Docker Compose fileu pro Nginx Proxy, připojíme tam tenhle jeden řádek, který mu řekneme, že chceme, aby komunikoval s tím dalším kontejnerem, co my si potom vytvoříme. Ještě tak tyhle ty věci všechny normálně jsou zdokumentované u těch imageů, to jsem si nevymýšlel, nebo nemusel jsem na to nějak složitě hledat.
Připojíme si k tomu další službu, dáme se si zaregistrujeme si do naší sítě a ve chvíli, kdy my tohleto odpálíme, jo, ještě teda upravíme náš projekt, přidáme si tady dvě environment proměnný, kterým řekneme, na jakou adresu chceme, aby byl certifikát vyrobený, můžeme tam dát samozřejmě víc, na jaký e-mail chceme, aby byl vyrobený ten certifikát a ve chvíli, kdy my teď nastartujeme Docker Compose v tom našem proxy serveru a v té složce s tím naším projektem, tak všechno už se automaticky postará o to, že zjistí, že vy jste spustili nový projekt, koukne si, jestli je pro něj vygenerovaný certifikát, pokud není, vygeneruje pro něj certifikát, vytvoří proxy, pak vlezeme na adresu a máme normálně spuštěnou aplikaci, která má certifikát a když to pustíte do SSL app, nebo jak se jmenuje ta služba, tak máte Ačko s hvězdičkou a nemuseli jste nic zjišťovat, nemuseli jste nic nastavovat a všechno to funguje. Tak, to by za mě mělo být asi tak nějak všechno. Jestli nějaký dotazy? Když tam ukazuješ 180, tak mám pocit, že ten nejhorší patří mezi tím predelegovaným, takže to se bude studovat, nebo ne? Toho Dockeru? Jo, takhle, Docker, všechny ty konty, nebo takhle, Docker, když chcete pouštět věci, tak musí běžet pod routem. Je dobrý, já teda takhle, běží pod routem. Jo, bez toho tyhle ty věci úplně fungovat nebudou, vždycky tam narazíte na nějaký problém s těma věcma. Právě port a i potom ještě s něčím tam byly problémy, já to nevím, takže je dobrý si toho Docker, on si vytvoří uživatele, když se nainstaluje, tak ho přidat normálně do rootovské skupiny a pak už to funguje normálně. A on se sám přidá nebo co? To se musí určitě, ale normálně, když se instaluje, tak na stránkách je nainstalovat a skopírovat do příkazy z dokumentace a hotovo. Jo, a pak teda dosáhne do 80. Jo. Dotaz. Jak se to potom chová na serveru, když máš na pojedičním serveru takový zavřený projekt? Server někdy určitě vypne. Co se stane? Tadyhle někde jsem zahnitě jsem to tam měl napsaný. My do toho Docker Compose fileu můžeme dát parametr restart, kde mu řekneme, že chcem, kde mu řekneme, co chcem. Tady? Jo. Kde mi mu řekneme, co chceme, aby když nastartuje Docker, tak aby s tím udělal, on se teď spustí automaticky sám. Máme ho přijde. No. Hele, já jsem moc nepochopil tu ladinku. Do ladinky dáváš IPinu klienta, ne? A ne IPinu doku. A s tím, že to cookie secret je nadstavba tady IPině. Já jsem to z té prezentace pochopil tak, takhle, že tam dáš akorát cookie a tu IPinu nemusíš potom sešit. Takhle. Tracy, já třeba dělá to akorát nový net. Já nevím, 2.4 tam to fungovalo v pohodě. Já jsem nedíval jsem se, jak měnili tu detekci toho produkčního modu. Ale PHPková proměna server remote address, ve chvíli, kdy přijdeš na tu stránku, tak tím, že ta věc běží v kontejneru, tak on vidí adresu toho kontejneru. Nevidí tvoji IP adresu, nevidí lokalhost, nevidí tyhle ty věci. A tam to někde bylo, když se vrátím rychle zpátky, tak nasetujeme tu cookies pro právě tu adresu toho kontejneru nebo respektive pro tu IP adresu, ze který ten člověk fakticky jakoby přišel. Ono, když tak tady na těch věcí se to rozebírá trošičku detailně, je tenhle ten problém. Ještě teď jenom nechci s tebe dělat, protože jsem nepokládal, no, mám pocit, že možná zaměňuješ cookie a environment, je to možný, tak jim bych tam nastavil, že to je... Ne. Takhle, tady by mělo být secret string zavináč IP adresa, když se napíše do setdebug mode, tak on bere ten cookies, co je uložený tady na té, jo, místo toho, abych tady napsal secret string, no, tak já si ten secret string uložím do environment proměny a tady si vypíšu hodnotu té environment proměny. Ten název té cookie, jak se má jmenovat? No ta hodnota, co v ní má být? Hodnota, nebo tak klíč, no. Mm-hmm. Jo, parametry potenci, kde vám mostujete za zavináčem, říká tu hodnotu té cookie a za zavináčem říká IP adresu, že ty... Jo, já jsem si nevědomil, že tam jsou dvě strany. Jedna strana vlastně cookie ze strany toho klienta a ze sedu vlastně z toho všechno to vidíte. No to není v dokumentaci, ale když to proklikneš, tak je to hned asi třetí rádi. Dotaz. Mně se Docker líbí a sleduju ho už leta.
ale mám Maca a když jsem ho před lety jako nainstaloval, tak jsem ho nebyl odinstaloval. Pak mi spousta lidí řeklo, hele, už je nativní, to je to lepší. Když jsem to udělal, tak jsem to znovu odinstaloval. Nemám Maca, tak nevím, jestli yes. Pořádím. A teďka jsem si pořídil Maca a... Tak to bude ještě horší. Ale desítky pročka, takže tam je někde tam ta možnost, že už tam je nějaký ten Hyper-V, něco, že tam by ten Linux měl být trošku jakoby pod kapotou schovaný. Ale problém je, že pro mě jako takhle jako je do krev fakt jako ne i na to lokální vývoj, protože nedělám na Linux. Jo, já to rozumím. Je fakt, že na Macu jsem to zkoušel, já jsem s tím třeba problém neměl. Ale je fakt, že já jsem měl Mac asi 14 dní, pak jsem ho vrátil. Tam jako všechno fungovalo, nevím, jaký jako problém byl. Výkon. Jo, takhle. Jako fungovalo, ale pomalý. A hlavně hromada místa na disku. Je vlastně jako... Jo, ale jsou dneska levný. Ale ne, ale mám... Kromě MacBooku, to je jediná výjimka, kde jsou všechny. Ale... Na Wi-Fi jsem to nikdy neskoušel, ale vím, že s tím pár lidí docela bojovalo. I na nových desítkách, že tam byl problém s tím, že něco nefungovalo, pak byl problém s právama těma na souborech, co se vytvářely, protože to pak byl problém třeba ve Linuxu smazat a takové věci, ale ono se to určitě dá vyřešit nějakým širkovým nastavením, ale kam nevím, já jedu na Linuxu už hromadu let, takže netuším. Ještě nějaký dotaz? Abych měl takovou jenom, možná nějakou výtku, no. Jsem tam nelíbilo, jakoby ten tvůj názor, když vlastně vezmeš tu testovací konfiguraci a že pak vlastně to nasadíš na produkci bez toho, že se ti nechce to ladit a takovýhle věci, tak to si myslím, že je taková trochu cesta do pekel, protože pak ti tam můžou v té aplikaci zůstat nějaký debug věci, který prostě si nechtěl. Třeba typicky tam byl ten adminer v plný palbě, když necháš na, jakoby, na svojím produkci, takže si spíš, jako myslím si, že jakoby do té produkce by to měl vždycky nasazovat jako někdo, kdo ten čas má na to, aby si prostě s tím vyhrál. Jako to určitě, když se dávají potom ty věci na produkci, tak vyházet všechny ty věci, co byly v Docker fileu, upravit si konfiguraci, nenechávat heslo root a vydat všechny ty volume věci, co byly na Apache a opravdu tu image nechat jenom ty věci, co by měly na té produkci být, co jsou nezbytný pro ten běh. Jako to pak neslužuje s tím, jako vezmu, mám to uvádění, prdnu to na produkci, jo? Ne, jo, ne, to je pravda. Jako, chce to trochu cviku a tohle já si myslím, že to byl velký problém. Ještě k tomu jenom doplním na té produkci, potom ještě musí řešit, že součástí té aplikace najednou celá ta infrastruktura, tak najednou se vlastně stává DevOpsákem a musím řešit každý patch, každé blbosti, která v tom systému je. To znamená, tak jednoduchý to není. Nasadit to takhle na produkci, respektive je, ale bude to dělat. Jo. Když jsou takhle ty servery udělané, já mám jednoduchý skript, který dělá to, že ty věci pravidelně prochází, aktualizuje a zkouší. Když jsou testy, tak to jde, když nejsou testy, musí se to dělat ručně a je to opravdu docela peklo. Ale kramo, já jsem chtěl ukázat spíš, že to jde jako opravdu v nějaký, když máme testovací server a pouštíme si tam nějaký kraviny, tak že to funguje na produkci, tady potom budou lepší věci. Tak já děkuju.